Takže vítám vás u tohoto videa, kde si zahrajeme myš. Tam přitom budu mluvit a dávat nějaký tipy, triky. No a jdeme na to. A ještě k tomu spěchovým jsem si koupil Phoenix Rod a rovnou oenchantoval a pak si ještě ukážeme, co dobro padlo off-screen. Já dám asi na short video z jedné doby, protože já jsem ji napsal, a tam mi dala 14 000. A být který. No a ještě, aby jsme nezapomněli, otevřete si 24. okýnko a ještě dneska k večeru bude vycházet video z mýho Fortnite lockeru. No ale teďka si jdeme ukázat, co mi asi nejlepší ryby padly. A je to kvůli mýmu enchantu na tom. Na King's Rodu. Ježiši. No a tady vidíte, toto mi padlo. Tam padlo chytil. Pak ještě toto. To je mega cool. A ještě toto. Takže lidi, co na ty ulovky říkáte, když tak napište do komentářů. No a teď bych si šel možná zachytat. Tak když najdu ten vodopád, abych věděl. A ještě ty a triky začnete s. Byli jsme pak za 900, pak za 2000, pak za 7000 vyrostly dbeji. Pak si vygooglete a nevygooglete. Najděte, jak se jmenuje King's Rod, ten stojí 120 000 jinak. No a pro ty, co nechtějí tolik utrácet za pruty, doporučuji Phoenix Rod. Ale není dobrý za tak kilama, ale má dobrou schopnost, že máte obří šanci, že vám padne prostě tenhle typ ryby. No největší šance, skoro 100%. No a mně se celkem jako strašně líbí Phoenix. Ale to je taky, že on na vaší volbě, tohle už nemusím, tohle je zase taky pěkný. A pak ještě Trident, ale ten, já jsem to sám nezískal, takže vám neporadím, jak to získat. Ještě doporučuji vybírat tady v tom kalendáři ty odměny. No a takže jsem zapomněl, když chcete si uložit rybu, tak zmáčknete pravý na myši nebo nějak uděláte na mobilu, to teďka nevím. A třeba i tohle to mi padlo dnes. Já to natáčím 23. takže dneska, ale pro vás je to včera. No, a teďka si jdeme silnout inventory. Kolik nám dá? 628. Schválně. Či bylo 22 000. Kámo, to je tak dobře. Kámo. OK, a kolik? Jakou hodnotu má Aurora Hyneir? To je ne. Ne, to je špatný. Je to špatný. No a teďka se uvidíme dnes. OK lidi, změna plánu, já zkusím si zachytat tady v Mushroom Swampu. Podíváme se, jestli třeba nechtěme nějakou třeba mytikálku. Já jsem nechytal de facto skoro nikdy, když se podíváme jde. To je vagon, to je nějaký furík. Já jsem nešli.
A se tady strašně nemeskový. Ty ryby. A zkusím. Schválně. Jak to dopadne? Ale kolik mají kilo? Tyhle ryby. A má první ryba. Já se asi vemu ten. Jak se jmenuje? King's Rock. To je asi za mě jeden z nejlepších produktů ve hře. Shake, shake. Ráno. Šedý kapr. OK. A ještě. Ukážu nejlepší úlovek za cestu hledání. Ale teďka ještě čekáme. No tak tohle je ten úlovek. Taková divná bluefintuna. Ale je to cool. Kurňa. Takže mi se třeba dělá srát. Shake, shake. A jinak jak se máte? Těšte se. Co? Dostanete pod stromeček? Já celkem jo. Nevím jak ty. A pak mě můžete potom 25. mi napsat, co jste dostali k Vánocům do komentářů. Tady mám rybu. Tohle, že to bude nějaká nová. The best girl. Best. Bowfin. OK, mám si salnout rybičky. Aligátor mač. Asi tady merchanta nenajdem. Tady se dá chytit, myslím, právě krokodýl. Tak schválně. Ježiši, kam ono to lítá. Swampa. Ale já se asi... OK, a teď se podíváme, kolik se nám dá peněz za to. No, za všechny ryby. Jdu selnout. Chytím další. Wow. To je fakt crazy, jako co ten dáš. Ještě minty systém. Počkej. Tohle taky mě se moc nelíbí. 7000 kál.
Lidi prostě vyplatí se fakt, kámo, jako mít ten Abyssal Enchant. Ne, no nic. Ale teď už fakt musím najít to, odvodní to. A lidi, pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, odběr, pokud ne, nevím. A přeju všem šťastný, co melu, kámo, šťastný Vánoce. Hodně lásky, hodně štěstí. A nevím, co dodat. A zdraví hlavně. A taky přeju hodně štěstí do nového roka. Všem a zdraví a mějte se. A kalendář už můžete už dát do popelnice. No a čau.